Nazdárek lidi, já vás vítám, je po obědě a pojďme si zahrát Minecraft. Kostičky, kostičky. Ne, já bych si taky zahrál něco třeba i jiného než Minecraft, řeším DayZku, ale prostě se mi zatím nepodařilo ho vyřešit tak, aby se a na to video, který bych natočil, dalo koukat, takže. Jo, proč jsem to zapnul tedy? Protože tady vidíte, minuj, neaktivita, chci zpět, napiš mi. Budou změny, nikdo už nehrál, smazal jsem whitelist. Tady máte odpověď na vaší nekonečně věčnou otázku, nesmyslnou otázku. Já jsem se vás chtěl na to zeptat, asi se vás na to zeptám ještě i potom na videu v Cube Live. Proč nedokončuju série? Tady máte jednu odpověď. Na minuji prostě nikdo nehrál, hrál jsem tam vlastně potom už sám a opravdu to jakoby člověka potom nebaví a vy jste na to koukali jenom proto, že to bylo minuji, takže jak vidíte, žádná horská dráha už se asi dostavovat nebude a tímto bych tohleto kolo otázek vašich stejných dotazů, neustále stejných dotazů uzavřel. My se ale teď vrhneme, nostalgie, na play Minecraft, yeah, baby. No a my tady máme nějaký můj poklad. 64, kolik je 3? Jo, aha, ono to je gold. Bank to see how much you have. Aha, you can visit the bank. You can visit, a proč je toho? Your money into the... Dobrá. Ne, já jsem teďkon koukal, že jakoby oni to tady trošku vylepšili. Je pravda, že jsem tady už hodně dlouho nebyl. Hodně dlouho jsme tady nebyli. Ano, hodně dlouho jsme tady nebyli. Hodně se to tady změnilo, teda musím říct. No a já, jestli si vzpomínáte, tak jsem hrával. Mě to bavilo Dwarves vs Zombies, takže to si zahrajeme i dneska. A oni sem takhle přidali prodavače, kteří vám prodávají nějaké crafting upgrade. What you want? Jasný. Start each game with wiggly range. Increases the chance you will... to je bomba, to je fakt bombička. Takže já pak si to tady asi budu muset trošku přečíst, pozjistit, co kdo prodává. Ty mi kdo to mluvil, to je ten, ne? Já nevím, BW. Počkej, you have 1% when slaying monster with your sword to find useful. This is the damage. Aha. A to je jako na jedno použití, nebo na furt, jako? No tak to můžeme ale rovnou vyzkoušet, že jo? Tak dobře, tak ještě než se teda vrátíme zpátky, tak pojďme do the bank. To the bank. Yeah. Tady uděláme hotovostní výběr, dobrý den, jaké máte poplatky za hotovostní výběr, vezmeme takhle to padé jenom. Padíka, vezmeme to zpět s padíkem a tady koupíme... you have 1% šanci, increase the damage you deal with your sword by... for... No, you don't have enough gold to purchase that you have. Jak zero? Teď mám tady 50, ty. What do you mean? What you buying? Hej, tak já jako, ale nevím. What you buying? Dobrý, no, tak to, tohle chci. Nemám dost peněz. Dobrý, tak nic, jdeme hrát, protože tohle to asi dneska nevymyslím. Pokud někdo víte 8 level a já mám jako co za level, já nemám žádný level, já jsem začátečník. Start each game with 16 šípů, increase the damage of your bow. Nemám dost peněz? Nemáš dost peněz. Počkej. Nemám dost peněz. Dobře, tak jo, díky. Tak, je to pro mě asi stále. Starting soon. Výborně. Start... Ježiš. Jo, jsem zalek, že to je tady. Je, to bude i známá, mě známá mapa, tak to je dobré. To je dobré. Mě známá mapička. Ty jo, tak to, ale už je to fakt jako doba, co jsem tohle to hrál, takže to bude docela,
Docela pecku jídní. No, to jsem na to teda zvědavý, protože jako fakt je to doba. Ty jo, ale těšíme se, těšíme se. Hra začne za 90 vteřin. Jo, já jsem to nakous a nedořekl jsem to, jak vy si představujete, jakože člověk dohraje série. Chápu, že třeba na Minuji byste to se to dá pochopit tak, že jsem tam měl rozdělený nějaký projekt, jako byla horská dráha, takže asi jste mysleli, jako že se prostě dodělá a tím by se prostě jakoby zavřela ta série, myslíte? Jakože když by se dodělala horská dráha, tak tím, že se ukončí prostě série Minuj. Dobře, takže teď jste viděli ale sami, že tam už to asi nedoděláme, tam to asi nedostavíme, nedokončíme, já nevím, v jakém stavu je safe, jestli ho krafák má, já vůbec nevím, protože kraf jako vůbec nic nevydává, nevím, vůbec nevím. Každopádně, pak byla série, pojďme hrát Minecraft, tuším, ano, kde jsme si to tam trošku nahonili hodně modama. Dali jsme tam docela i dobrý, zajímavý mody. A tam taky mě by zajímalo, jak si představujete konec takové série. Tím, že tam prostě dostavím ten barák, jako, tak bude konec, nebo jak jako, nebo si představujete konec série, který bude mít třeba 300 díl. Ne, já se jenom ptám prostě, protože mě to jakoby zajímá, jo. Ne, nemusíte se bát, zatím ještě pořád jsem nenatočil ani žádný díl z toho teda Firma Craftů a ani ho zase točit nebudu, ale jo, mě prostě tohle to jakoby zajímalo. Jakoby jak teda no? Běhám tady jako debil, ne, nevykopeš tu kostku, neblázni, neblázni, neblázni. Kolik je tady lidí? O, jsou blázni. Tak co, tak jedem, ne? Ještě málo lidí, asi co? Já si myslím, že on je to tady taky nějaký úplně jako mrtvý docela jako. 60 sekund, jej. Tak víte co, tak já možná, že bych to udělal takový magic střih. Uděláme magic střih. A budeme tu, až to půjde, 50 sekund. Uvidíme, hele, tak jestli se to teďko nespustí ještě, tak... Jaj, co nemůžu skákat? Ty jo, to je fakt dlouho, já jsem tohle to nehrál. Tady ty minihry, já jsem fakt jako to hodně dlouho nehrál. A vy to tady rozebíráte, kluci, jako jo, vy jste se dali do toho, že prostě to tady rozeberete. Tak já vykopu tu hlínu teda. No, asi nevykopu hlínu. Ne, to asi nevykopu. Dobře, tak nic kopat nebudeme, 20 sekund, uvidíme, jestli to teď odstartuje, jestli ne. Co ta láva? Jo, dobrý. Tak to střihneme. 5, 4, 3, 2, 1 a jedem. Ne, 90 sekund. Dobrá, takže se uvidíme, až se to tady trochu rozjede. Only 5 seconds. 4, 3, 2, 1. No. Tak doufejme, že se to do 30 sekund spustí, už si přece jenom sem přichází stále víc a víc lidí. Ale právě jakoby kvůli lidem, že jo, nedostatek lidí dělá to, že ještě jakoby stále čekáme. Nicméně ještě mě tak napadlo, když jsem mluvil o tom DayZ-ku, natáčíte-li někdo DayZ-ko, jestli to někdo natáčíte, protože nevím, kdo všechno na mě kouká, tak mi prosím vás... Ty vole, not enough players, no to si dělá humor, ne? Ty vole. Jestli někdo natáčíte DayZ-ko, tak mě by zajímalo, přes co to natáčíte. Protože zkoušel jsem to přes OBS-ko, jako samozřejmě natáčím to, nebo do teďka jsem to natáčel Frapsem, ale ten Fraps prostě mi to hrozně, hrozně si bere left, on právě, teď budu leftovat, bo. Že jakoby Fraps si vezme hodně ramek, tyjo, a je dost jakoby náročnej a tím se mi potom zpomaluje ta hra, dost se jakoby to seká. Já nevím, jak jsem to natáčel předtím, ale mě by zajímalo, jak to natáčíte. Vyzkoušel jsem teďkon OBS-ko, nicméně já mám prostě problém, já do OBS-ka nedostanu obraz DayZ-ka. Absolutně nechápu proč, čím to jako může být. Takže jako OBS-kem by to třeba i šlo, že jo, protože to je nenáročný, tohleto. No, ale prostě mám problém, nesnímáme to obraz jakoby z toho DayZ-ka. Takže jestli máte někdo ještě nějaký jiný nápad, určitě mi to prosím vás napište, protože já bych strašně rád, já bych tak strašně rád natáčel to DayZ-ko.
Zahrál si taky, aby jsme toto, no nejde to, prosím, to nejde, no, takže já teďkon hodně koukám jakoby na livestreamy, musím teda doporučit, teďkon koukám na livestream od Freelancer, tuším, Freelancer Merchant, nevím, jak se jmenuju dál, ti kluci. It's time to play Jo, Dwarves it's versus time to Zombies! play, thank you. Oh my gosh, tohle jsem ještě asi nehrál. Hej, tohle jsem tady jsem fakt ještě nebyl. Oh yeah, takže vůbec jako nevím. Tyba, tady jsem fakt nikdy nebyl. Oh. Tak, to je mazec. Jasně. Hej, to je bomba, oni to úplně vytunili. Ale úplně už to pekelně to vytunili. Ty tam. Cože? Počkej, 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 ne. Ne, dobrý. Já potřebuju nějaký věcičky, že jo? Ty jo. FX random. Jo, takže jo, doporučil jsem freelancery, ty jsou fakt jako dobrý, na to se dá koukat a co tak jsem si všimnul, tak v pátek, v sobotu. Ty já už normálně nevím, jak to tady funguje. Oh, ty no, ahoj. Ahoj. Hele, já fakt normálně už nevím, jak se to hraje, jako ty je vidět, je fakt jako vidět. Že je to dlouho, no. Krumpáčisko, lopatu, sekerku. Je to fakt dlouho. To, co toto? Čekej. Ty já fakt jako nevím, normálně jsem úplně mimo. Mimoň. Jo. Asi jdeme ven, on mě když tak někdo oblíkne, že jo, bych řekl. A kde jsou ty, počkej. Ty. Víte, co myslím? Ten štěrk? Nebo ty jo, je to fakt hustý, jak jsem to dlouho nehrál. Nevím, jestli vůbec něco píše ten dotyčnej, něco psal, zdravil. Ty blázne, možná jsem si měl zahrát jednu hru jenom tak cvičně. S-word, proč? Ne, nikdo mi nic nepíše. Tamhle to vypadá au, že bychom mohli. Healing? Yes, tady. Tady je to. To je to ono. Jo, jasný, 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 už vím, už vím, už vím. Cobblestone, cobblestone, my potřebujeme moc, moc, mociky moc, cobblestone, takže budeme tady kopat až do aleluja. A tak, potřebujeme moc cobblestone, abychom ochránili celý ten castle, I castle buntes. Hele, on ten štěrk nepadá, jakože, aha, dobrý, ono se to nějakým způsobem dost jako laguje trošku, bych řekl. Ale máme. Oh, to je úžasný, to je úžasný. Já jsem teda jenom zvědavý, jak to tady dopadne dneska. Protože je to opravdu. Ty ve, podívejte, co to dělá. Jaj, to mě docela jako štve. Nevím, čím to je. Oh yes, už zase? Už zase, ono se to na chviličku vždycky zastaví. Všichni se seknou. Ano, pak se to takhle rozjede. Nevím, nevím. Ty jo, jsem teďko nějaký nadopovaný něčím, to je úžasný. Ty to je fakt dobrý. Mám 12 těch tech, takže bych klidně, hele, kolik mám, budu mít 400 taky cobblestoneů. Gold for paws. Je tady paws. Jakože cože? Ne. Ha. To byl blbost, ne. Jako laguje se to, no, pravda, pravda. Celkem dost.
Chceš brnění? Do paoc. Takže zdravíme do paoka. Já teďko nevím, jak tyhle to... Jo, dělám to dobře. Thanks. Já ještě nemám. Nemám brnění. OK, tak jo, takže to bychom měli toto. To bychom měli brnění. Oh, někdo mě tady vybavil, což je fajn, a já se musím jenom... Jo, tamhle to stane, ono to zmu... Tyjo, já hele, normálně fakt jsem tady dlouho nebyl, takže jako mám trošku problémy. Jo, ono je tady i takováhle ta, to je dobrý, to je moc dobrý. Propast, ale koukám, že tamhle potom to klidně půjde. Čekej, tak oni postaví zeď tady. Ta bude, ano, ta bude docela velká. To by šlo. Nicméně... Joker, ty vole! Joker! Čekej, jak to vypadá tady? Tady by to chtělo možná... taky... trošku posílit. Tak... přece jenom... Počkej, a ono, co k tomu potřebuju, abych z toho udělal tady ty... A tak, tady na tu... Jo, broš. OK. Já už to fakt jako nepamatuju, tyjo, mám trošku problémy. Jo, Tak jim tady takhle trošku helfnem. To mě baví, tohle mě hrozně jako baví. Pak mě nebaví, když se ze mě stane zombík, tak to už mě jako trošku štve, ale i tak je to dobrý. Vlastně je to dobrá hra. Tady ta minigamesa, ta mě bavila asi jakoby z nich nejvíc. Já vím, že Nosík třeba hodně hraje a je jakoby, že jo, takový ty... Co mu to nosí hraje? No, prostě PvP. Já nevím, no, tohle to je taky, že jo. Ale, jak to oni to hrajou? No, prostě mě to vůbec nejde, jo. Mně to nejde. Ups. A... hej, to je fakt mazec. Help me plus. A kde seš? Help me plus. Prostě... tak jo. Takže počkej. Takže tady bychom to měli takhle dostavěné. Dobrá. Jo, já to postavím ještě takhle tady. Bum. Já nevím, je lepší prostě ty zdi udělat pořádně. Ty hradby, potom stejně si stoupnout jakoby na hradby. Tak. Jo, abych mohl... No, to je jedno. Tak, hop. No, vidíte to, jak jsme to tady krásně udělali. Hej, to je hustý, to tam... předtím nebylo. Zastav se. Nebo bylo tam to kolo, že jsem si ho nevšiml? Hej, to je hustý. Já si myslím, že to tam nebylo, ku. Ale já nechci být zombíkem hned na začátku. Nechci být zombíkem. Jo. Oni to takhle ničejí teda, jo. Já vůbec jako nevím tu jejich strategii, prostě nějak jako neznám úplně. They could be wolves, spiders, digging zombies, golems or rats. Podíváme se dovnitř, jestli se tady někde
něco staví, nestaví se vůbec nic. Tady se na to docela jako kašle. Já myslím... Jo, dobře, dobře. Jo, mám 64 šípů, výborný. Tak kluci, co vy to tady stavíte? A koukám, že se nám vzbudilo dítě. No, tak já nevím, já si myslím, že tady asi chcete stavět, ne? A asi jo, protože tady potom... Co ty na to jako říkáš, jako soudruh? Je, to je dopaok. Čau, čau, čau. Tak jo, tak... já si myslím, že bychom to mali postavit. Přece jenom... Ano, ale já už mám poslední stáček, ty jo. Dopaok, takže tě zdravíme, budeš ve videu. To je štěstí, co? To jo, tak to každopádně. Šípy, šípy beru, ty šípy beru. Ať to někdo na to natře na modrou, ty vado, chci to udělat nějaký lepší bloky. A ještě do toho Minecraft muzika, no tak to je úplně úžasný. Tady koukám, že mi to ale moc nejde. No, hochu. Čau, čau. Ježíš, hele, zombík. Počkej, kde on utek? Tady je zombík. Do něj, do mrchy. Ty vej, oni kde se tady vzali? Oh, mám zombíka, sundanýho, dobře. Ty jo. No, vidíte to, jaká to byla invaze zevnitř. Oh, přežili jsme invazi. Počkej, to byl dopauk? Tak to mě mrzí, dopauku, jestli jsi se stal zombíkem. Timon. OK, tak jo, jdem střílet, jdeme na hradby. Dobrý den. Koukám, že tamhle, tam je živo. Ježíš, co je? Nic nevidím, už vidím, je to dobrý. Díky. Jo, dobrý, už vidíme. Už nevidíme, díky, už vidíme. Tyjo, hej, co to je za efekty tohleto? Běžte s těma efektama někam do dža. Tyjo. To jste tady udělali dobře, kucino. To je jako fakt bomba. Tak jo, takže bychom takhle šli střílet, jo. Šu, šu, šu. Nevím, takhle asi nikoho moc nesejmeme. Ano, díky. Tyjo, ten má žlutý nápis dokonce. To je prostě mazec, jako. Bomby, bomby. Jo, oni budou asi střílet z lesa, co? Dobré, dobré. To je mazec, no. Kolik jich je? Jo, dobrý zásek, ty. Ty jo, počítaj se mi. Dobře, dobře. Střílej do davu, střílej do davu. Střílej do davu. Jo, mám jednoho zabitýho. Jdu si pro tebe. Do pavok, ty. Mám nepřítele z řad Čechů, to je nebezpečný. Hej, už se to zase seklo? Ne, dobrý.
Jo, takže tohle to je čas běhat. Jsem vyhýlovaný, tak jako... Jo, ale já mám trošku problém, protože já nemám stavební bloky. Tak jo, já jsem ta první linie. Dobře, dobře, já. Já musím počkat, až pust mě nahoru. A já fakt nemám bloky stavební. Jo, počkej, ale já mám krumpáč aspoň. No, to sice máš, ale jako... Nic tím moc nezískáš. A zase sek. Tyvo, to nemá cenu. Tak jako tohle to nemá cenu, jako. Ty vado. Ach jo. Co se to seká, tak co je? Já nevím, tak hraju. No. Ty vado. Co blbne? Aha, tak já tomu asi moc nerozumím. Row power 2, row power 3, dobrý. Nevím, fakt nevím, já chci hrát, ale ty vado, ne, že tady budu stát jako vocas. Co je? Já jsem fakt jako umřel, ale už se nerespawnu, jako jo, nebo už nebudu. Bridge Rhine power? E? Já je rad, rad OP. Dobrý, tak jo, no, tak díky, že to jsme si teda fakt zahráli. Oh yeah. No jak já jsem si vybral Monstrum. Monstrum, Skeleton. Spawn a Skeleton, aha. Už dlouho jsem to nehrál. No dobrá, dobrá, dobrá. Jasný, štve mě to, ty lagy mě jako úplně, ty mě deptaj, to je jako, nepochopím trošku. Jasně, že to tady nemáme načtený, to je taky fajn. Jako co, jako kde mám šípy? Ty vole. Já nevím, jako by to bylo jindy, jako dřív jednodušší, nebo co? 156, 158, co je tohleto? I just think what the failure of monster you have become, seppuku. Nevím, jsem furt healy, tyhle. Ale já si potřebuju šípy, jo, už mám, no, tak dobrý. Ty vole, co je, ty vole, jako, já chci střílet, ne, že tady budu stát jako debil. Pardon. Dobrý, no, tak jo, fajn. Takže to jsme si naposled nahráli, ale... Naposled, ty vole, tohleto hraju. Hej, já chci ale jako střílet, ty vole. Aha, takže jako mám jenom omezený počet čípů a potom prostě můžu chcípnout. Aha, asi nemůžu. Zapně, zapte mě. Tady jsem, zapte mě. No, díky. Já teda chci, ty vole, fakt asi jako zombie nebo co. Protože jako to je úplně o ničem, toto. Jo, jasně, jestli mám jako jenom omezený počet čípů, tak to se běžte teda víc spát, jako, he? Pam pararara, pam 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 pam. Dobrý, no. O, tak proto mě to asi nebere už, tyhle, tolik, jako.
Tak jo, takže já nevím, jestli to tady jako chcete dotočit, nebo... protože jsem myslel, že to bude tak na 15 minut, tohleto. Ach jo, tak teď to bude úplně o ničem, ale... Pojď sem, ty, bubble, co jsi ty, bubble, blue bubble, no a je to zase seklý, ty vole, a fakt mě to jako úplně... Protect the walls! Ne, fakt mě to štve, tohleto, ale ty varo. Dobrý, co máme tady? Můžu být... Oh, dying zombie! Yesa! Yesa! Čekej, kam to, kudy to vezmem? Dying zombie! Yesa! Tak jedem. Yesa! Oh yeah. Člověk to musí naběhnout. Hej, hej, on, co to je? Co to je? What the fuck, ty vole? Oh, bože, to mě úplně normálně, tohle to mi můžou škubnout nervy, nevím, vůbec, absolutně, nechápu, co to je, jako je. No, vidíte, já jsem vám tam našel cestu kucí, tak máte... Tak když jsem malý zombík, tak proč nemůžu utíkat taky jako malý zombík teda? Oh. Teď se to zase zaseklo. Ano. Ano. Já než se tady prokopu, tak oni už to možná... Jsem tady, jsem na druhé straně. A jdeme jako zombík. Proč nech increases the damage cost 40? Nevím. Škoda, že utíkáme tak pomalu. Ten malý zombík se mi líbil víc, protože ten uměl sprintovat aspoň. Oh yeah, ale já mám cestu, já jsem si našel cestu. Cesta z města, pam param. Kdybys utíkal trošku rychlejš, jenom ty kluku jeden ušatej. Bylo by to přece jenom lepší. Oni mi zadělali cestu. They close my way. Pojď sem ty, Ricolo, nebo jak se jmenuješ. A daj. Hej, dejme creepera, pojď. Adrenalin, nemám asi peníze na to, ne, nebo co? Tak to má ale napsat, ne? Nemáš peníze, nemůžeš to hrát. Ne, ty ono ti tam naskakuje nějaký meče, nebo co, ty. Tak jdeme, kucí, nesmíte se toho bát, ne, přece. Oh yeah. Tak to bylo, to mělo efekt, to bylo pro efekt, ano, Skelda, pojď, Skeleton. Jako já doufám, že dostaneme spoustu zlaťáků. A... Takže, tamhle jsou na hradbách. Já nevím, jestli mám takový dostřel. Spíš se mi zdá, že... Jo, a už nemůžu střílet, jasný, tak ty vole, tak jako nevím. Tohle ten je pomalej, zombík má omezený počet šípů, to bych se normálně z toho fakt zbláznil, ne. A tohle to, že někoho baví, jo. Ne, tak jako mě to dřív bavilo, ty jo, ale já nevím, jestli to bylo takhle blbý. Já fakt nevím. Tak to mi se takhle k ním nikdy neprobojujem teda, že? Jo, pojď, dáme ho, tady tu Ricolu. Pojď, Ricolo, ty crafting, acilo. Hej, nepi tady ty tvoje drinky. Co je, vole, co je? Piješ whisky? Whisky, to je moje gusto. A od whisky mám v srdci pusto.
Ježíš, kdyby můj táta pil, byl by tu žil mnohem díl. Zatrup si, jen si zatrup. Ale je pravda, že tu mapu udělali moc hezky. Mně se líbí to červený kolo. Bridge Rhine Power Zero. Dobrý, no. Hnedko jde vidět, že nemáme žádný postup, ne? Nebo jestli se mi to jenom zdá. Bez whisky mám v srdci pusto. Kdyby jí můj táta pil, byl by tu žil mnohem díl. Ale už jsem nahoře. Dobrý den. Tak jo. Jsem v sedmi království. OK. A teďko mám tohleto zničit, ne? Nebo co s tím mám dělat? Asi jo. Tuším, že tohleto se má zničit. Myslím, že jo. Já nevím. Vezmi si creepera a jdeme tam moje destroy. Ale viděli jste to, jak krásně jsem se tam dostal až dovnitř. I swear. Buda buda the love, baby de, abi de, I swear. Hele, a jako, creeper se tady infiltruju mezi stromy. OK. Nikdo mě nevidí, jsem úplně hrozně nenápadnej. Dobře, a tak jsem se asi splet, někdo mě asi vidí. OK. Ne, nikdo mě neviděl. Hej, kudy jsem se tam předtím dostal? Jak to, že tyko nemůžu vykopat tu trávu? Tak jsem zařval. Hele, co to je? Oh, Wolf, pojď. Wolf. Jdeme na ně. Vlčáček, pojď vlčáčku. Já nevím, co jako... Joj, jumpity jump. Hej, dobře, jako, škoda. Škoda, že už to skončilo. Tady ty bonusový zvířata by měly být častější. Já jsem třeba ještě nebyl, tyhle, dneska vůbec ani jako pavouk, tyhle, nebo... Ach, bože. Ten má enchantovaný luk dokonce, tady ten moula. Jak ses k němu dostal, ty šmoulo? Jdeme na něj, na něj, na něj, tady na to. Be blue bubble double. Tak, jdeme dál. Já se tam odbuchnu. Tyrity. Hele, ten je dobrý, Skelda. Ty jo, ale vyskákal jsem předtím až nahoru. Ty vodice měl bouchnout už dávno. Co to je? Hej, co to je? Co jsem? Počkej, co musím podívat. Nic, a mám wrench? No tak dobře. A co s wrenchem? Mám to jít opravit, jo? OK, tak já jdu opravovat teda. Whisky to je moje gusto, bez whisky mám v srdci pusto, kdyby ji můj táta pil, aha, už mám tu cestu mnohem díl, aha, aha, aha. Tak, tady takhle vyskáčeme, vyskáčeme. Musíme opatrně, aby nás tady nikdo neviděl. Jo. Tak já nevím, jestli mám něco opravovat tím klíčem, nebo... ne, já fakt nevím, jako. Creeper, jdeme. Jdeme, kuci, Creeper, go on! Go on! Bridge Rhine Power. Hej, ty vado.
Tak jo, já se tam pokusím odbouchnout. Počkej, já odbouchnul jsem něco tam, nebo jako vůbec jako? Ukáž, to musím ještě jednou se teda podívat. Ty, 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 ty. Jakože nemůžu. Jen mu dejte. Wolf, oh yeah. Hej, to je hustý. A můžu skočit jenom jednou, jo, teda. Aha, tak ne. Ty jo, tak ten mi dál, dobře on. A Skelda, pojď Skelda, teda Skelda. Creeper, Creeper! Tyhle, co to tam má, viděli jste to, jak to tam mává těma křídlama, ten bílej? Jdeme na ně, Creeper, go on! A teďko nevím, jako bouchnul jsem jim tam, nebo jsem jim tam nebouchnul, jako to by mě fakt zajímalo. A chtěl by to nějaký upgrade na tyhle zbraně, teda tyjo, to by to fakt chtělo. Hej, to je nějaký moc dlouhý video, to jsem vůbec neplánoval, tyjo. Even, oh, my fire. It's the final countdown. Hele, tady ten furt B-double. Ne, to je blue bubble. Hej, ty blue bubble. Skonči. Tyvo, já si vezmu tady, co je, zase lak. Jo, jasný, skeleton. Ty vole, proč to nefunguje? Oh, bože. Co je? No. Má to trochu nějaký problémy, ne? Koukám, tyve. Myslím si, že má to nějaký velký problémy, jako. A je to docela jako otravný, ale potom... nestřílim šípy, dobrý. Tyve. A tyhle ti hráči jsou jako kde? Nejsou načtený čanky. Stop hacking, Jo, aha, tady je strom, dobrý, já jsem si říkal, ale že se do něj trefuju. Jo, a už nemám šípy. Ty vole, tak já si normálně šípy vyrobím, jako. Ne, ty vole, chci šípy. Jasný, no, díky. Má tohle to smysl, ty vole, zkusím teda ještě jednou. A increase damage cost. The amount of arrows you start with by 8 and the duration. Jo, aha, dobrý, no, tak tady jsem si měl koupit teda. Jo, tak máš fakt jenom 8 šípů máš a pak si tyhle vyrob, nebo si je vycucej z prstu. Aha, tak jo, no, dobrý. To jde. My bychom rádi ty čanky, jako kdyby byly načtený, ale jinak jako pohodě. Jo. Jo, koukám, že tady už to funguje. To je moc dobré, to je moc dobré toto. Kostík to tady. Tam toho asi moc nezmůže, žochu. Pojďme. Aspoň třikrát jsem se trefil, díky bože. Za tu možnost, že jsi mi dal trefit se do něj. To je dobrý. Tak už jich zůstává jenom 14, což by
mohlo fungovat. Ne, kdyby fakt jako to tady fungovalo. Nech mě mluvit. Kdyby to tady fungovalo jako normálně, že prostě... Tak by to bylo celkem fajn. Oh. Kam jsme to přeletěli, to je dobrý. Ah. Jako pes mě baví, tyjo, jako. Co to bylo? Co to bylo? Někdo mě tam zabil. Tak jo, vezmu si skeletona, mě baví docela střílet. Kolik jich zůstává? 14, stále 14. Ty vole, nejhorší je, že já to musím dohrát, protože potřebuju to zlato. Nebo rád bych teda dostal zlato. A šupy ty šup. Pak si dám kávu, dáme si asi hru o trůny a ty jo, ukáž. Oh, I would like to have... Já bych chtěl víc šípů. Hmm. A teď si tady můžu tak akorát hrát jako s čím. No já chci prostě šípit, jo. Jo, aha, hele, mám tři. Je, yeah, sorry. Tak už mám jenom dva. Boom. Jo, počkej. Ne, já jsem... The bridge. Hej, pavouk. Nebo co to je? Red? Jo, aha. Jo, aha. Už tomu rozumím. Aha, a já jdu jenom do cobblestone, je to tak? Ne. Tak nevím. Tak tohle už nechci bejt, protože neznám tu mechaniku, ale chci být skeleton, ano, a chci si tady takhle stoupnout a střílet. Mám nějakou divnou formation, nebo co, já nevím. Čekej, takže mám 4. Aha, čekej, přivoláme si, nebo... Aha, tak si nepřivolám, já jsem myslel právě, že tady tím kliknutím, a just... Failure of master will become... Nevím... Seppuku, tak tím můžu mlátit, jako jo, nebo... Počkej, tam něco běželo dole na tom. Tyjo, já to musím vyzkoumat, to mě prostě to hrozně dráždí, jakože nevím, tyjo. Ale nepřijde mi úplně logický, jako... Že bych fakt měl tak málo jenom. Tak já nevím, jestli se tam trefuju. Mám dva. Aha, teď už nemám žádnej. Počkej, jak já si takhle odskočím jenom. Jo, aha, seppuku, chápu, sebevražda, dobrý, tak jo. Takže to mě moc nebá, to mě nebere. Šípy! OK, může být. Get rekt, rektální. Máte na to jít rektálně, vy blázni. Čekej. Mě zajímá, jestli teda... Ne. Vidíš, zeď nezničí. Hlavou zeď neprorazíš, aha. Takže to je fakt jenom jako harakiri na hráče, jo. Jenže tak to je docela... To je docela těžký, tyjo. Tak to jsem myslel, že může třeba takový creeper odbuchne i zeď, jo. Tamhle je golem, ten je dobrý.
Jo, dobrý. To si myslím, že jsme teďkon... Oh, vevnitř jsme, dobře, my. Tak tam máme nějaký ty. Hej, oni běhaj, nějak rychle. Proč to tady není načtený? Oh my gosh. Já jedu mlátit normálně. Jasný, nejdu, dobře, teď si vezmeme normálně a teď jdem bojovat na blízko. To je nejlepší. Jo, tohle jsem tady stavil já. Co je, co je, co je? Oh. Šup. Tebe jsem... ty... Ty šmejde jeden, kde seš? Kde seš? Tady jste. Jo, tam to chce, ale hele, vezmeme tohodle a pojď. Dobře, já, jdeme dál. To je dobrý, to je dobrý. Já nevím, jestli to má pro něj nějaký ničivý, jestli to má pro něj nějaký. Takhle, i když jsem trošku dál, jakoby bouchnu, nevím. Hej, ty ha... Bubble. Ty hubabubo. Hubabuba. Can you stop attacking me? Blah, blah, blah. Jo, dej mu, dej mu. Ty vole, to tady takhle rozjebal. Ježíš, pardon, jak to mluvím, ty vole, jsem si to vůbec neuvědomil. Nadě! Nadě! To je dobrý, tady to harakiri. Harakiri, pojď. Úžasný. Ty jo, ale mohl jsem to zapnout později. Kolik jich zůstává? 8 ještě, jo, furt. Ty jo, tak to je docela dost, jako. Ještě 8. Osm, ty jo. Nekonečný příběh, ty jo. Já zkus skeleton. Když si vezmu teda 8 šípů. Já nevím, já mám furt pocit, že se trefuju, ale jako nic neslyším, ty jo. Tak se asi netrefuju, no. Tak já fakt nevím, jako to. Hej, ty on tady lítá po kuskách, jak je to možný? Why don't you let me farm with chickens? Is the hacker gone? Nevím, to. Ty vole, jsi nějaký nabušený, ne? Ty vole, co to jako je? Píšou, wow, hacker. Tak jako nevím, zrovna bych jako jestli hacker. The hacker. Hacker skill killed me. Lol. Fakt nevím, protože ty jo. Je něčím nadopovaný, jako to je. Si myslím, že je úplně jasný.
Zombie. Tak jo, tak jdem do něj, jdem bojovat, sice to nemá vůbec žádný smysl, účinek zero. Ty jo, kdybychom aspoň běhali rychleji, tak jako běhá on je nějaký našňupanej o něčím. What's up, man? Hej, to je fakt nějaký dlouhý, tyjo. Tak to jsem vůbec jako nechtěl. Tyjo, to není možný. On tady bude běhat jako... A vůbec nic, jako pohodička. Vidíte kolik těch a prostě se mu nic nestane, nikdo ho nesejme, jo. No dobrá. Jo, já zase nemám ty. Ty jo, tak tohle mě štve, ale. Jako... Ty šípy by neměly být, jo, konečný. Nebo, víte, co myslím, jako... Dig faster! Dig faster! Faster, faster, faster! Tak tady to nefunguje prostě nějak, nevím, nemám na něj náladu vůbec už teda, protože jako... Tak co je? On tady běhá jako šulín, tyve, sem tam. A nic se mu nestane, no tak tyve, kde to jsme? A kde je zbytek, tyve, kde jsou ty čtyři lidi ostatní? Ty jsou někde totiž ty vole schovaný. Dig faster. Wolf break torch. Ukaž, já si chci vzít tady ten diamanták. No, nedá. Šmejt. Tady jdeme, Chrissy. Pět lidí tady furt je ještě od nich. Tak třeba tady budou ty, kteří jdou zabít, tyjo. No, ignore Bruce, go to shrine. Asi tak nějak bych to viděl. Protože jako tam to fakt nemá moc smysl s ním bojovat. Jestli je to takovýhle hovaďák. To nechápu, ty vado. Hej, já fakt nerozumím tomu, že prostě dementi, že existují dementi, prostě. Já nevím, jestli to je třeba jeden z nich, jo, který musí prostě ve hře nějakým způsobem podvádět, tyve. Teď si přece sami tu hru nemůžou užít, tyve. Teď to je úplně jasný. Nevím, nerozumím tomu. Asi jsou moc poctiví na toto. Pět lidí stále. Stále pět lidí. Mám poslední šíp. Rád bych se trefil, aspoň do někoho. Výborně. Dobrý, tak jo no. Tyjo, tak postrádá to trošku smysl, jako tady něco hrát. Když to furt funguje, když to nefunguje. Hej, on tady furt běhá ten imbecil, jo. A furt ho nemůže nikdo sejmout, jo. Dobrý. Jasně, jasně. A oni postavili zeď, jo, no dobře oni. Ach můj ty bože. No, tak jinak, co bych vám tak řekl, no.
Hej, tak tohle jsem ještě nežral, tak kdybych věděl, že to bude takhle o ničem, jo, tahle hra. Už jsem to ráno, už to ráno, ne, tak jsem to ani nezapínal, tyjo. No nic, no, přátelé. Stále zůstává 5 lidí. Od nich. Ty jsou nesmrtelný, takže jako, nevím. To nemá moc smyslu tady jakoby hrát nebo zkoušet něco vymýšlet, protože on koho se dotkne, tak ten zemře. Ach bože, a to vás úplně jakoby chuť do toho hraní přejde, no, takže asi už žádný takovýhle minihry spolu hrát nebudeme, protože tohle to je, ty vole, fakt o nervy, jako. Ale on je fakt úplně master, ty vole, on kamkoliv jde, otočí se, tohleto. Tak prostě je to master, no. Je dobrý. Nevím, ty vole. To je ocas. Je ocas. A já se divím, že jakoby, že ty ostatní, že to jako, že je to baví, jo, pořád. Hej, já ho nehituju, nebo jako, what the fuck? A kam to tady vede? Dobrý den. Papara, papara, da, da, da. A už jsem to skoro měl, rozbitej ten schod aspoň. Já to zkusím naběhnout. Jako creeper. Protect the walls, Jimmies! Fakt jako, chce si tady toho voca se si tady nevšímat. 4 lidi, oh yeah, 4. A myslím si, že on je stále, ano, on je stále. Jemu nemůže nic ublížit, si myslím, to je prostě... Těžko říct, nevím. Ty vole, 1 hodina, kdyby věděl, že to bude takhle náročný, ne. Why? Oh my god, Bruce is just crushing every. No, to jo, to je pravda. Škoda. Left the game. Já si myslím, že spousta lidí takhle leftne, protože jako ty... Ale nechápu to, fakt to nechápu. Jsem to říkal, já vím, ale prostě ty ve, proč? Lidi to samotného nemůže bavit, nebo toho baví jako, nebo on si zvyšuje. Jo, ego, no jo, tak to jo, egíčko potom. Tak tomu rozumím, no. Tak si ho tady nahoň pořádně, ať je ti dobře. Pam pam pam, pam pam pam. Venom Burst, Daniel the Light Lord. Ano, Roupík tu je. Hmm.
No jo, vidíte to, tak nás je tady nějak víc jako Čechů. Někdo se mě prej snaží. Tady promluvit, abych mluvil, přímě mluvit. My god, the luck is real. Fuck! Fuck luck! Fuck luck! Pum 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 pum. Hele, oni si postavili tady zeď, jo? Good game? GG? Jakože hotovo? No tak to by bylo dobré. Nebo není hotovo, nebo co? Jdu na ně udělat ahoj, boom. Aha. Dobře, udělej na ně ahoj. Bla bla bla. Jo, koukám, že... Ne. Já fakt vůbec nevím, tomu asi nerozumím. Ach jo. Koho může bavit, tyhle, hrát za skeletony, když máš jenom 8 šípů? Já potřebuji 8 šípů, abych se aspoň jednou trefil, tyhle, a... Pam, pam, pam. Ne. Dobře, dobře, kde je připraven? Vezmem si taky creepera. Hele, ale jako fakt já to už ukončím, protože zbývají tam dva. Ty dva jsou asi nesmrtelný, předpokládám, že jo. Nebo co to je? Podíváme se, kdo to je, ty dva. Jak to, že byl takový jako nadopovaný, ty vole, jak to, že nešel zabít, ty vole, to nechápu. Yes, udělal jsem boom. No, a má to nějaký smysl. No, taky jsem udělal boom u něj. Hele, já jsem ho možná dostal, ne, ty vole. Viděli jste to, já jsem ho možná odbouchnul, the final, Dwarven Shrews Fallen, no tak konečně, ty vole. Díky bohu za to, že tahleta hra taky jednou skončí, oh. Děkujeme ti, děkujeme za to, že jsi. Tak jo, no, tak ty vole, jsem zvědavý, kolik dostaneme zlaťáků za to, že jsme tak dobrý. A... No podívejte, docela dost. Dobrý, dobrý. Co je tohleto? Large loot chest, ještě navíc, large loot chest, tak já se tady si někam zavřu. Jo, dobře mi, penny a ty jo. Ty jo, dobrý. Tak teďko můžeme jí nakupovat, teďko půjdu nakupovat normálně jako. No, já si myslím, frajere, a jako mám dost zlaťáků, takže mě neštve jako. Počkej, tebe nechci. Tady bude někdo, kdo má... What you buying? Jasně, when crafting torches you have, já nechci. Vending quarry you have additional 30 chance to find gold nugget, to nechci, start each game 8 gold nugget, start, nechci, increase the chance you also so improve armor to next level, nechci, ty vole, tohle mě nezajímá. co máš ty, the damage of your bow? No, nemám dost zlata. Dobrý, takže lidi, mějte se moc krásně, já vám děkuju, že jste, jestli jste vůbec vydrželi tohleto sklídnout tady u toho dílu. A každopádně to vypadá, jak říkám, že asi už tady ty minihry nikdy hrát nebudu, protože toho mám plný zuby. Nejde mi tady nakoupit a byl tam člověk, který neuměl zemřít. Nic, ale mějte se krásně a díky ještě jednou. Ahoj.